časem. Po čase zase tady u svatýho Antoníčka na Letné. A chtěl bych vám říct, že dlouho jsem necítil v tom chrámu tolik naděje, tolik radosti. Tady jsou okolo lidi, tak já tlumím hlas, já se vždycky trošku stydím. Ale chtěl bych prostě teď naprosto krátce a spontánně se podělit o poselství naděje, o poselství radosti, které jsem v tom kostele cítil. Věřím celou svou bytostí, že už pomalu bude pomíjet ten čas té tísně, i těch prodlužujících se nocí a toho blížícího se příchodu Mesiáše v čase vánočním. Cítil jsem, jako by ty duchovní bytosti s náma byly intenzivně v tomhle čase. A cítil jsem tam velký apel, velké poselství na naši osobní svobodu. Řeknu tedy ještě jednou, dlouho se mi nestalo, abych v tom krásném kostele cítil tak velký apel na naději a na svobodu. A protože to potřebujeme slyšet, tak jsem zapnul mobil a slovy nepřipravenými se s váma dělím. A protože vždy, když už mobil zapnu, tak ještě chci přidat alespoň jednu myšlenku. Povím vám teda ještě o nutnosti svobody. Včera jsem víceméně náhodou uviděl na TV Nova zpravodajství. A uviděl jsem tam, že v noci policisté nahánějí po českých ulicích lidi. Pak jsem tam uviděl, jak vnikají zadním vchodem do nějaké hospody a chytají tam lidi. A uvědomil jsem si, že se díváme na záběry, jako kdyby z nějakého sci-fi filmu. A teď je velice důležité si říct si budiš. Je tady nákaza, je tady doba těžká, pro někoho více, pro někoho méně, ale není možné si zvyknout na takovéhle výjevy jako na něco samozřejmého. Je zapotřebí si zásadním způsobem uchovat v sobě pocit svobody, pocit občanské hrdosti. V zásadě máme základní občanské právo jít večer ven, projít se, stýkat se s ostatníma lidma. Starý lidi umřou steskem, ne na koronavir. Lidi jsou v depresi. Je teď sice vysvětlo slunce, ale jinak je to smutný podzim, šedivý podzim. A já bych, přátelé, moc apeloval s kostelem svatého Antoníčka v zádech, abychom si nezvykli jako na něco běžného, na to, co se nám teď děje, na ta nařízení, která jsou mnohdy absurdní, protože se zavírají místa, kde člověk člověka téměř nepotká. A abychom si uchovali tu svobodu lidskou a občanskou, protože bez ní není možná ani ta svoboda duchovní. Když se budeme bát výkonu života, ani v té duchovní oblasti se nedostaneme do těch vyšších sfér, do těch vyšších pater bytí. Řeknu to ještě jednou. Vše jest si zrcadlem, jako dole, tak i nahoře. To znamená, že kolik my lidé dokážeme nabrat svobody, užívat svobody a žít svobodu a naději a radost tady v té pozemské materii, tolik se nám otevřou brány nebeské v okamžiku našeho odchodu. A to si pište, že pak se rozhoduje a rozřazuje, do kterých světů se dostaneme energeticky, vibračně. A některé jsou temné, bolavé. A někdo je nazývá až téměř slovy pekelnými a očistcem. Ale účelem není strašit. Účelem je posílit a připomenout naději. Protože bez ní to prostě, přátelé, není možné. Respektuju, uznávám, chraňme zejména ohrožené skupiny, ale nevzdávejme se dobrovolně a bez jako pozdvižených ramen i obočí našich základních občanských svobod. Bez nich není svobodný život ani tady na Matce Zemi, ani ve vyšších sférách duchovních. A děkuju dneska bytostem světla, samozřejmě Ježíši Kristovi, Paně Marii,
těm dalším svatým jejich sochy, jakožto symboly a zároveň zářiče, přes které protéká jejich posvátná nebeská síla k nám do zemské materie a ke každému, kdo vejde a modlí se k ním. Tak děkuju těmhle bytostem za to poselství naděje. A já se s váma prostě musím dělit. Já pevně věřím, že se to pomalu blíží ke konci. A pak přijde čas, kdy bude zapotřebí narovnat záda, obnovit hrdost, radost ze života. To je všechno. Tak hezký den. A já děkuju svatému Antonínovi Paduánskému. A pro jistotu ještě jednou řeknu, že je zapotřebí držet si svobodu. Svobodu ducha, svobodu lidských a občanských práv a svobodu rozhodnutí. Nenechme si brát svéprávnost. Nemusí za nás velký otec, jak je to v těch sci-fi, tento velké dohlížející oko, rozhodovat a brát nám naše svobody takzvaně na naši obranu, takzvaně v náš prospěch. Chci žít život a chci žít ve společnosti, kde budu mít šanci si sám rozhodovat o tom, co je pro mě dobré. A věřte, přátelé, že se to láme. Láme se to nejen na té úrovni lidské a pozemské, ono se to láme i na té úrovni duchovní. Říká se, že přichází nový věk, věk světla. A ty temné síly a ty síly druhé strany samozřejmě bojují a používají slabé lidi, používají politiky, kteří jsou hamižní, kteří i v současné situaci vidí šanci se obohatit a proto lžou. Dívejte se, jak mluví, teď je to poznat, kdo má zákulisní úmysly, kdo mlží, kdo neříká data, kdo buď kňučí a kňourá nebo vyhrožuje. A teď mimořádně nemyslím někoho konkrétního, pane Babiši. No prostě nezapomínejme, že ten život je ze své podstaty krásný. A jak jsem psal v tom textu, o žánru toho filmu života si rozhodujeme my. Nenechme si vnutit, že to je psychotriller. Jenom drama, katastrofický film. Ano, je to komedie. Je to love story. A je to civilní příběh z tvého života. Bratře a sestro, tolik spontánní pozdrav od svatého Antoníčka na Praze 7. Každá zrozená bytost usiluje o naplnění svých základních potřeb. Je to hlad, je to potřeba spánku, milování, reprodukce. My, lidské bytosti, jsme navíc nadány touhou po Bohu. Možná i zvířata mají také, ale to ještě tak úplně nevíme. Ale moc dobře víme, že to máme v sobě my. Já jsem si tady koupil jídlo a zbyl mi rohlík, tak jsem to tady začal házet a uvědomil jsem si tu sílu života, která za všech okolností chce být žita. A zvířata nás svou bezprostředností učí, jak máme žít. Oni nemají depresi. Oni nejsou stísněné, že je podzim a že den se začne prodlužovat až zase 21. prosince. Oni prostě žijí a baští a spinkají a milují se a radují se. Pak jsem ještě, přátelé, zašel tady na Jiřího z Poděbrad, kde je ten nádherný kostel Plečníka. Já jsem tady byl křtěnej a
On je zamčený teď, ale já jsem tam natočil toho stojícího zlatého Krista. Já ve skutečnosti Ježíše Krista vidím vždycky stojícího a vzkříšenýho. I když ho zobrazují takzvaně na kříži. Ten vtip je v tom, že kluci se radujou ze života, a to je dobře. Ten vtip je v tom, že kolik vlastně nabereme za toho života radosti, pozitivity, pochopení, světla a lásky, taková bude naše vstupenka do těch vyšších duchovních světů. To není jakože za zásluhy, to je prostě fyzikální reakce. Tak to prostě je, podle zákona, svůj k svému. Takže chceme-li být vpuštěni v okamžiku přechodu do vyšších sfér, a chceme být, samozřejmě, tam je lepší duchovní potrava, méně tam duše trpí, více dostává, více chápe, je léčena i učena. Ukazuje to nádherný film Náš domov. Tak proto máme pracovat duchovně už tady na zemi. Prve jsem řekl, že se aktivují i ty síly zla. Ještě jsem chtěl dodat, že právě proto záleží na každé jedné myšlence nás, obyčejných lidí, nás, smrtelníků. My si připadáme nicotní, ale ve skutečnosti jsme součástí té globální sítě a toho globálního poměru sil mezi dobrem a zlem. A to je ten důvod, proč máme držet naději, proč nemáme upadat, proč nemáme říkat, že všechno stojí za prd, proč máme navštěvovat nádherná místa, dívat se na nádherné záběry, slunce, zvířat, lidí, přírody, proč si máme pouštět krásnou hudbu, pozitivní videa, a ne si přeposílat ty katastrofické informace o konci světa a světovým spiknutí a strkání nanotyčinek do nosu při testování. Já nevím, jestli to tak je. Není to pravděpodobný, ale pravděpodobný je, že se z toho může zblbnout a zahořknout. A pak přijdeme o vstup do těch vyšších sfér. Proto lidé začali stavět kostely a místa, která ve fyzickém světě napodobují ony vyšší chrámy bytí ve vyšších sférách, nebeských sférách. I ateista řekne, byl jsem štěstím v sedmém nebi, protože těch pater bytí je velké množství. Člověk v současném vývoji, na současné úrovni, zatím vidí akorát tuhle materii. A my, kteří takhle si povídáme, tak my si připomínáme potřebu naděje a krásy. Která je všude, kam se podíváš, bratře a sestro.